Zdarec medvídě, vidíte, mé jméno je Buk a já vás vítám u dalšího pokračování u hry Bioshock Infinite. Určitě se divíte, proč dlouho tak nebyl Bioshock a podobné věci, protože to už to je strašně dlouho, co jsem ho nenatáčel. No a výsledně jednoduchý, byla moje následovanost a nebylo ani pořádně čas to natočit, ale teď už čas je, chuť je, sledovat jsem to bude taky. A jak můžete vidět, vyšla i čeština, takže mám to i česky. Jako ona vyšla už předtím, že to jsem musel kupovat, bylo to prostě složitý. No nebudeme zdržovat, ale užijeme si teď hru naplno v češtině a nebudeme se prát s titulkama, který budu failovně překládat. Tak, vidíme, co se nám tady ukáže po dlouhé době. Pro vás asi ne, no i pro vás taky. Byla to taková chvilka, nevím, pár týdnů možná. Uvidíme. Ale teď se dozvíme úplně všechno z příhodu, protože to bude česky, vy to všechno přečtete, mě by i zaplý titulky, takže uvidíme. Držet. Tak, Elis, co tady máme? Jo, tady to jsme tady nechali. Jo, takhle, že jdeme semhle, vraťte se, blablabla. Dobře, ty sakra už to skoro nemůžu hrát. Nevadí, to si nějak osvojíme časem. Možná. Hlavně, že víme, kudy máme jít, šipky nám to správně ukazují. Tak. A něco? Jo, tady mám, oh. No tak, hele, klídek, klídek. Tak to byl takový rychlý, taková rychlá akce. Oh. Takže čeština funguje. Děkujem, Elizabeth. Tak, karabinu chceme? Co máme? Nemáme sniper. Tak ne. Sprintuj. Nehroď to tolik. Počkej, to nám doplně ona nebo? Sám to doplně samo. A prachy. Prachy musíme sebrat. Nevadí. Tak, tady nějaký mrtvolák. Oh. Oh. Podusila jsem si těl lék. Chytí náboje. Dík. Oh. Oh. Au. Já musím se trošku zorientovat, počkej. No. No, dej si, tak. Sakra, jak vydrží, au. No tak, neumíraj. Krucinál. Dobrý, štít máme. Tady je mrtvej. Au. Oh, už tam. Sakra, to byl zmatek. Ty krávo, jsem ale umřel. To byly zmatky. To byly zmatky. Jasný. And then there's finding pleasure in the act. Look, you seem like a decent enough sort. That said, the less you know about me, the better. Dobře, tak počkat, kam máme jít dál? Počkat, až tady to prodáme. No, už mám plný APčka. Což je bombový. Musím se soustředit. O, co to je, brokovnice? Ne, brokovnici nechci. Rovně, nechoď tak napřed, což tam někdo bude. Ještě zastřelej. O. Nevadí, máme plno. Jo, počkej, elektrošok. To je ostrý tohleto. A teď si vlastně nabijeme tu vzduchu, nebo co to bylo. Počkej, kudy mám jít? Kudy mám jít? Asi tady. Jo. Enter. Enterujeme to. A vracíme se zpátky k té gondole. Nebo co to bylo, vzducholoď nějaká. Tam to vlastně bylo vybitý. A my teď máme ten vigor, takže si to nabijeme. Moskit. Tak to je hodně luxusní. Otřelací puška, peckový. Tačkej, já si vemu. A sniper, blast headshot. Tačkej. Jo, už je pryč. Jasný. Jo, my už ji máme, nevadí. A headshot. Kdo další na řadě? Plesk. Hohoho, bez hlavy. Tak, tam vzadu jo. A plesk. O, nádhera.
Jo, tak ty jsi přišel až kam nahoru, jo? Nakopu ti zadek. Tak. Prodat trulíčku. Jej, tam dole. Neboj se, Elizabeth. Jo, vedle, sakra. Taková misšo, to je škoda. A tak, ta sedla. Kdo ještě tady? Jo, tam, ne. To je tam ten panák. Všichni tady je. Počkej, dal jsi sebrat náboje? Jo, daj. Peckový, nikdo tady ještě kecá, jaký idiot. Tak. On it. Už to tam pálí. Už to tam kropí horký. Luxusní tohleto. Nevadí. Já se o to postará snad. Eli se snaží. Dortík si vem. To já nechám ani nedou se možnosti dortík. Dorty po kapsách. Ostřelovačka se hodí. Tak. Ten to měl rychlý chudák. Tak, teď ten byl z hlavy, jak jsem ostřelil. Nevadí. Tak, teď to už jsem vybrakoval. Ne, to jsem nechtěl. Vypadá to zajímavě. Chtěl jsem kvěčko. Tak. A syp se. Dobré. Kudy teď? Jo, rovně. Musíme jít k té gondole. Prohledáme. Vypijeme. Sakra, já se furt ztrácím, sakra. Jo. Haps. Jedeš, Elizabeth? Ale jo, taky. Oh. Rakety, opatrně. Jasný. A plesk. Oh. Co to znamená? Patriota si uděláme vlastního. Možky, my se schováme, doplním šíty. Sakra, jak je odolnej. Počkej, pomůžem ti trošku. Cože, on přežil. No proto. Jo, on měl helmu, aha. Ježiš, on jsem se netrefil. To jsem, ale lama. Si vím, co se postavíte, nepovídej. Tak, prohledat, nic. Co to je? Nevadí. Ještě něco tady je? Není. Koukneme. Co se s tě bojím, kámo. Bazuku chceme? Myslím, že nechceme. Počkej, prohledáme to ještě tady nahoru. To ještě něco je. Zdravotní potřeby. Tak jak se hrne za náma. Je tady seš. A tady. Au. Jo, ten mi docela naložil. Běž, patriote. Postarej se o něj. No jo. Napochoduj tam. Mačkej, tak nebo co tě uvidím? Neuvidím. Nevadí. Co po něm? Je takhle. Peckový. Tak já na ní nevidím. Nebojí, takhle ně uvidím nádherně. Přímo do rozkroku. Haha. Chudák. Raketometní střely. Jídlo. Tak, co máme tady? To už se vracíme, nejspíš, jo. Takže počkej, já si ještě vyvolám ty... tu bedínku tady. Tady. Ne. Obalená lékárnička. Bomba. To počkej, kudy mám jít? Ukaž mi to. A jakým směrem? Asi tímhle. Kruciš. Co teď? Zaháknout? Ne, já nechci, počkej. Tímhle směrem? Ne. Ale jo, takhle. Sakra, to byla dálka. Co docela divím, že tak letěl. Vy Superman. Ují. Kudy mám jít? Asi ještě dál. Nevadí. Prostě jedu. Jedu si dál. To je jaká mlha. Není nic vidět. To jsme se udělali jako okružní jízdu nebo co? Počkej, nebyli jsme tady náhodou už. Však sakra, jsme tady byli. Oh my god.
Na druhou stranu. Jasný, obráceně. Sakra, já musím jít tam dolů asi. Nejspíš. Oh, to je sakra rychlost. A já asi určitě jsem dle. Tak. No, peckový, konečně správně. Že nám tohle trvalo. Co se trošku, o, tam někdo je. A plesk, už není. A jak jsme zase tady vyvolali boj. Nevadí. Oh. Robot. Není to doufám patriot. Oh. Tak počkat. Bacha. Elektrošok. Hele, chytejte. No, co to říkáte? Plesk. Jo, tamhle je parchan. Granáty. Aha. Hm. Je tady ten, je to proti tomu imunní. A co by si řekl na elektrošok, ty parchante? Tak. Plesk. Nic. Nevadí. Bez střeliva. Zas také to překladat nemuseli, ale budíš. Tak, les. Vouchnu. Tak ještě ty. Lesk. Jaký náboje, lidi. Come on. Radí. A kde? Tak jáme si snipu. Kde je Elizabeth? Kam nám utekla? Ona si sem dorazí někdy. Jo. To je ostřelovačka, banány. Tak, co máš ty? Paklíč, superový. Aspoň, že tak. Tak, konečně nějaký náboje. Počkej, tak přebijeme. 15 nábojů, bomba. Přijde někde tady, nebyl tady automat? Karabinu nechci. Tak. Jo. Ne, samopal. Dobrý. Jasný. Jaký zásoby, kde? Ty hlavně, kde Eli seš, ty. Tak, jdeme tudy. Eli si doběhne, doufám teda. No, Bůh ví, kde je. Jak jsme ji nechali. Tak, nabíjte gondolu. Ne, pořád nejde. Někde se nám zasekla. Ještě, že ji nemusíme mít spolu. Fuck. Ty tamhle jsteš, Elis. Krucinál. Sakra, já zase nevím, jak se zabíjel, parchant. Krucinál. U těch majáčků asi ne, viď? Já bych řík, že se zadu musím. Chytej. Ty králo, ten vydrží. Nevadí, tak ještě dáme jednu elektřinu. Nevadí. Jo, beru. Díky. Počkej, nebouchne ještě? Ne. Mince. Počkat. Ne, to nebo to bych zase musel za něco vyměnit. Z toho radši nebudem brát. Tak, tady není nic. Tady jsem, myslím, že byli, tady jsem vlastně odsaď přišli, jo, výtahem. Tak, doufám, že tady zase nebude všechny překvápku, jak minule. Už tady prostě nehraje ve výtahu. Předtím nám tady vyvolala ptáka. Family? Huh. How do you do that? Whatever it is. You know how I said I had plenty of time to read? Well, I tried to figure it out. I read literature on physics and other such things. Yeah? And what did that teach you? That there's a world of difference between what we see and what is. Super, jak sami novinky nám řekla, už jsme sem dojeli. A už jsme tady. Tady zase na to vzpomínáme, pamatujeme určitě všichni.
Tady zbyl určitě na vojáku, že? Takže nás budou čekat. Ne? Nikde? Aha, v obráceně jdu. Nevadí. Tak jenom tudy. Kudy? Sem? Ne? Ne. Oh, kryt. Jasný kryt. Tak, sem jdu. Moment. Jo, to potřebujeme. To se hodilo. Tak, kudy teď? Jo, dál. Takže tam je taky něco. Dobrý. Další věci. Ne. Počkat, jakže? Jasně, takže tímhle směrem. Tak jedem, no. Kam nás to zavede? Sakra, to je jakých věcí. Nechci raketomet. Automaty. Kryty. To by asi solidní řežba asi. Tak. A jsem tady. Super. Počkej, proč jsem tady jel? Co mu dojít pěšo, ne snad? Ježíši Maria. Tak, napít. Dobre, a teď se na nás přijítě určitě. Než to dolítne, či to bude na dlouho, než dolítnou. Možná bychom si měli najít nějaký lepší kryt. Aha, to tam na zapáku ještě. By se mohli. Kde? No, asi jede. No jo, a už se řítí od nás, od nás. Odkudkoliv. Kde? Jo, aha. Takže nahoru. Jo, tam ten má rakety, díky. Tak. Jo, takže udělej mi tady prosím kryt. O, tak to je boží. Jsme takhle. Koukneme se, ko tam máme. Plesk jeden. Tam nám běží druhý. Plesk už není. Jo, tam tady má jo, rakety. A náraz. Plesk vedle. Tak, jeden. Jo, to je ten s těma krucina, s těma raketama. Ale kde se schováváš? Tak. Tak ještě furt drží? No, pane bože. No já nesunu ani jednoho. Odkud střílej. Nevadí, já to hlavně nevidím pořádně. Přijel si za náma, jo? Tak zase odletíš, pro latruličku. Jo, tady už se zřítí další. Jo, akorát do rány přijdeš. A další. Chytrák. Nebo moc chytrý, co? Je tam co s těma bazukama? Nebo raketometama, nebo... Jak to chcete nazývat? A plesk se třeba za jízdy. Kruci. Tak tohle nebylo dobrý. Dělej. Schovat se za to. Střílej. Dobrý. Kruci. Jo, díky. To by šlo. Je krásno, těch tady je. Dobře. Kde jsou další? Jo, tamhle. Ne, já jsem vyměnil. Tak. No, to je lepší. Kde je Parchant? Jo, hele, kryjte radši. A neď. Tam je někde dole, jo, tam je.
Možná jsem střel tu střelu? Lol. Dobře. Jo, tam jsou dva ještě. Možná tři. Možná jich tam je víc. A nádherně. Kde? Ježišimarja, tamhle. Jo, už tam mám i značku. Tak to je dobrý, jo. Mám tady hlavně ještě jistou bazukou někde. Hop, že nevěde sem nahoru. Jo, tamhle je. Ježiši, počkej, co se říct, dáme toho. Tak, ještě. Ještě. Dobrý. Protože je mrtvej. Sakra. Jeho zabít. Odstěl se nesestřelím, že? Tak to je, o, raketomet. No jasný, já se střelím bazuku. Ty hajzle, pojďme, počkej. A plesk, už letí. Ne? Jo, trefil jsem se, mám takový dojem. Jau. To je parchant. Jo, solidní šlupy tam do toho dává. Au. To se mi nepovedlo. Luxus. Tyjo, ona mi hází i lékárničky. Víš co, ten blbec tam tak blbě stojí. Víš co, teď nemám, nevadí. Trefíš se? To bych chtěl možná se přesunout na trošku lepší pozici. Tak. Těch nábu... Au, máme dost. Tyjo, tak... Jo, hele, dobrý, je mrtvej. Tak, tohle si vezmem. Tohle si vezmem. A jde se lootovat. Čili tam bude tuna. Tak, moment. Hop. A hop. Dobře, jsme na zemi. A jde se čořit. Čořit ve velkým. Na ty loďani chodit asi nebudu. Nevím, jestli se na ní dá dostat. Ty krávo, se tam mám slítnu. Tak. Odstřelovačka, očkej, máme jít asi s... Ne, se nemáme jít. Svěste se. Nejde to otevřít, fajn. A tady je lockpick. Jo. Jasný. Tak se ho remkni. It's done. Tak, uhni, co tu máme? Pak klíče, suprový. Prázdný. Ček, jako to se musíme? Jako kam pojedem? Aha, takže my jsme se měli jít nakonec. Asi. Nalejte se na první dámu, dobře. It was a fine thing you came along when you did. How do you think I ended up here? I gambled, and now I owe money to men you don't want to be in debt to. I come here to pay it back. Me busting you out, what do you think that was? Charity? Who sent you? Somebody who was willing to take my marker in exchange for you. Super, jsme tady všechno řekli. Tak co je dál? Pomalu se blížíme do našeho cíle. A vypadá to, že z tebe loadovat další část. Nejspíš uvidíme. Tak ještě nemůžeme vystoupit, nevadí. Vyzkoušíme oknem. To se nešlo. Škoda. Zase nám svítí ruka. Zakrte doba. No, super. Jo, ukládání. Takže to bude pro tenhle díl všechno. Doufám, že se vám video líbilo. Já si myslím, že se na titulkama tady bude o dost lepší, že neuslyšíte takový lámhaný překlad, co jsem předtím dělal já. A víc se budete užívat. Takže nezapomeňte naše bojové stránky Facebook nebo Twitter a jdeme se u dalšího videa. Takže zatím, zdar.